Ahoj vážení diváci, tady má Strider, za to máme další díl hry Torchlight 2, takže tentokrát je to osmý díl. Ano, toto je osmý díl. Takže vážení diváci, vydáme se tady ve hře Torchlight zase někam, dělat všechno možné dobrodružství, budeme zase hvězdičkovat, chodit za hvězdičkami, takže týče hvězdiček, jako nevím, důležité, tedy si tam dojít, tam jsme nějaký úkol. Takže to nás teď čeká remine, nějaké zase to levelování, samozřejmě, že jsem velice rád, že mám už konečně tu vytouženou gunbotovskou věžičku, gunbota tedy, takže to nám tedy pomůže a tak vydáme se tedy do akce, jdeme tedy dělat všechno možné, zabíjet, a už se těšíte na sněženku, sněženka tady zase bude. Takže sněženka tady zase bude, tak samozřejmě, že ji máme tady sněženku naší, no. Sněžička. A tak vážně diváci, to je pěkný kanon, co? Má hrdina teďko. Má kanon, tak to je dobře. Je takhle hrdina vyzbrojený, má to, ona ho to zbroj celkem docela dost dobře chrání. Tak jdeme tady plnit úkoly, Ale tady máme hnedka něco tady poblíž. Pojďte se tam vrhnout a budeme tady dělat zase něco. Má ta hvězdička tady kousek dále ještě, takže tady to musíme projít, tady to je na hlavní město. Tady v poušti se týče aktu, ve kterém koncem, tak právě že tady v tom aktu je tady nějaký Guardian of Air, tak tady to je to město. Takže se jmenuje tady to město. Nevím tady, jak se jmenuje, počkat, podíváme se. Tady někde je ten portál právě. Tady je ten portál, takže tady to. Takže tady je to. Ocean Vostes, no tak ten. Jo, current location. Zerifesh, takže tady to je snad Zerifesh, co? Tady je to město Zerifesh, no. Takže tady je to město Zerifesh, tady teďkon tady s hrdinou jdeme dolů hezky. Jdeme tady dolů. Tak vážení diváci, tak to bude náhra, to budeme ničit. A kdyby se vrhnul nějaké příšery, takže věžičku, my máme věžičku, zvolají. Jasně, věžička už kosí, jenom běhá, střílí v těch svých malých věžičkách. A tak sněženka je roztomilější, má ty věžičky právě udělané tak úplně zajímavé, že má jak tam vždycky jde, takže to připadá strašně úplně prostě popukání, protože no a třeba ne, a pak hop, skočí. Dobrý, tak jdeme zase ničit, jo? Kling, monsters. Tak, hrdina má všeho dostatek, který many ličvých elixírů nějakému, který i vypadávají z příšer, takže nějaké získává navíc. A těžinka je od toho, aby ryšek do města pro nějaké došla, takže je tam prostě v prázdku, jsou lepší širo, teda tam peru přes sněženko, no, tak si dovolte na sněženku, že si odnesete, hele, příšery. Otrané příšery. To je vlastně do toho tak many. Mohl mi začíná už tak tomu docházet, že musím do té many dávat asi trošku víc, protože ta mana je důležitá, No a zase bez many, jo. Četl to se stalo, tady mám toho hýlacího bota, ne? To jsou všechno zvířátka, všichni tvorové, které jsem vytvořil. Takže věž, že jsem mu provoz. Tak možná bych ho mohl nechávat na nějaké těžší příšery. To je samozřejmě možnost. To je možnost, ale... Takže manu. Tak. Ten healbot je vydržit z těch tvorů asi všechny, no, tak to není až tak v kontextu, že to je healbot, že se sám nejde utrží na nohách, ale prostě jasný, je to záměr tvůrců hry. Takže, otravní příšeráci, no, nic, no a budu dál zabít příšery. Manu, tak bude hrně chodit rychleji, to na speednu hezky. Na speednu, no, sice je to nebylo žádným modrým hypem, ale prostě... Hej, ne, kdo to nechci, tak to projí tak. Máme dvě zničí bedny, nebo co to je. Nějaké odpadky. A bylo mezi nimi něco útěžného dokonce, jo, no, to je dobré. Tak to
těžký sebrat, tvorové ti se zatím snaží, jakože jo, sešleme si minoboty, tak, minoboti udělají se, minoboti udělají se, minoboti udělají své, minoboti udělají se, tak. Ale co jsou ty příšery, kde se ty příšery po nám berou? No berou se tady, protože prostě se berou, přichází tady. To je torče normální, že příšery jsou na každém kroku. Pokaždé, když jdete třeba z jednoho místa na druhé, takže vás nějaké další příšery připadnou. Taky bohu tady jsou, jak znáš moc. Jsou tu nějaké příšery, které by měly tenhle svět probudit ze světa, ale naštěstí. To tady příšery, které mají za cíl hráče pobavit, samozřejmě pomoct získat nějaké zkušenosti a zabavit se při postupu hrou. No. Aj, tak jdeme se zabíjet příšeráky. A to těm příšerám tady nadávám, a mi to nadávám. Příšery úplně divěj, taky kosin. Ale tam bylo něco to zlatého, to je nějaká super věc, to je nějaká super věc. Manu, minoboty. A můžu používat minoboty. Máte příště rámci. Jdu se podívat, co tam bylo za tu zlatou věc, kde to bylo. Ale nějaké brnění. A jo, to je pro mého hrdinu. Výborně, tady neštěstí není žádné rozlišení v třídách tady. Takže naštěstí, hrdina může tady ta ramena používat, potřebuji k tomu vitality 46, takže už ho nejmenom jenom získat zase nějaké další body experience, aby se hrdinovi zvýšil level, to je ty kalty, to dobré, chci identifikovat, no. Chci identifikovat, jsem tam těch svitků kupoval tolik, nebo ne? To byl jeden, to je tady, no tady to bylo, že ono může nakoupit ty svitky a kolik jich tady nakoupí? Jeden svitek, to znamená, že jedna je tady to, ale že to není 200 svitků, ale že to stojí 200 zlatých jeden svitek, no. Dobře, tak jsem na tom nebýt, já tady koukal, to bylo špatně, že když nakoupí 200, že to je pro konec celé hry, ale že by mu tady vydržel do konce celé hry, bych mohl nakoupit tady docela dost, ale fakt tady tak si to kupovat nebudu, nakoupím tady pán. Připravím zatím ten nákupní lístek a nějakou manu tady ještě koupím. Ty příšerky tady běhají jen tak, ne, už nechtějí ani nic dělat. Tak. Ne, tady ti tady nebudu nakupat, tady ne. Ty větší lahvičky. Tady ty, no. Má z toho, tak co je tady ještě dělat lahvičky, ty dva. Jo, tak tady ty. Tady ty nakoupím. Tak. A ten život. Ne. Nějaký jiný život. No tak co možná ještě lepší ty předtím. Už mu to nedoplnilo zbytečně moc. Tak. Dobrý. Sněženka tady komprese. Výborně. Tak co? Roboty. Zatím ty vztečíme sami, co? Tak, zambota hezky. Gambuty dostřelat, to je teda vážný váci říct, že mě naprosto baví hrát za postavu, která má nějaké miniony a který má kusem boku už nějaké společníky, jestli to je jakýkoliv tvorové, tak prostě to se mi líbí opravdu hrozně moc. To je totálně skvělé, podle mě. Tak, je prostě super, ale pak tady samozřejmě posílíme zase stavy, tady nějak bude používat nějaká další stvoření, takže nezbývá než na to levelovat a
získává tedy experience, protože to je důležité, aby hrdina brzo mohl mít přístupné nějaké další tvory. Tak, díky skillům, ale tak samozřejmě tedy, že nejsem přístupně nějaký další, takže budu muset chvíli přidávat do nějakých úplně obyčejných, normálních věcí. Teda do těch předchozích schopností samozřejmě, protože když jsou to zvuky nové, tak je potřeba se stávající posilovat samozřejmě. Tady je ty konce díra. Zvědná ryby. No co, příšená, příšená, příšená. Tak, měnička prázdná, když jsem teď to úplně sám na pospas, teď mu nepřítají. To je tedy dobré, opravdu. Jo, jenom pozbíráme si. No, uchytat ryby. Už bych mohl taky sněžinku proměňovat z nějakého toho tvora díky rybám. No to od toho je, protože když vidím tady do inventáře, nějaké nové kouzlo jsem tam měl, tak takže tady to kouzlo, teda tady ty ryby jsou k tomu, že těmi rybami přeměňují mazlíčka v nějaké tvory jiné, takže pro mě v mimika. Trůlu, tak si jenko, ještě kon trůla, že můj trůlík, no, tak to je vyrazíme zase náme. No a ta kouzla tady to kouzlo, tak to naučím sněženku. Learn Fireball 2, takže naučím sněženku, teď ten Fireball, tak. Nádhera. Sněženka umí Fireball. A pojď sněženka, asi ještě komu bude na Fireball, budeme pochytat ryby. Budeme pochytat ryby. No. A chytáme ryby. Učím tuho ještě. No. Je to dobré tedy, co? Je to dobré. No. Kostlivec. Tak další ryby, ještě zbývají dvě. Tak pochytat ještě dvě ryby. No. Teď tak jsem chytil nějakou známku, prostě ženku, nějakou známku, to je dobré. Nějakou známku, což je... A dvě fět kolor, jsem pochytil tady pěkné věci, jo, tady to je. A... jsem kupoval nějaké... Jo, dobrý. Nějaká dobrá známka pro sněženku, to 53 tu armor per hit, tak teda sněženka. Je to teda pro mazlíčka, jo, že to je pro mazlíčka od levelu 24. Jaký level je teďkon sněženka, že teďkon level 21, on je to od levelu 24, jo, tak v pohodě, ještě počkám, dobrý. A tady jsem chtěl ještě něco, nějaký pásek. On ten je nějak lepší, co? A to je taky pro mazlíčka. Je to taky pro mazlíčka, takže co pro mazlíčka nachytá tady pěkné věci, dobré. Jdeme tady sněženka jako truhlá. Jdeme se sněženkou. Zabijet nějaké nepřátelce, jdeme kryt. Takže jdeme tady zase kryt. Tak. Co tady bude útěšného tady. Tak. Otevřít, no. Dobrý, no. Tady pojď za skrom. Jsem tady vážně zdraví, kam se ještě dostaneme tady. Zabít ještě nepřátel, že si tady poplaku jen tak, aby neotravovali náhodné pocestné. To je nepřátel, jestli dovolí ke komu, koliv, cokoliv. Tak a jdeme tykon tady na to vytouženého místa, je tady, tam pojďme vydat, konečně, dobré. To je můj slička, ne, a nějaké věci nabízí za úkol, a jedno tykon nějaké věci, to rozplnit ten úkol a pak se budu zajímat, co tam je za věci, tak. Tak ty věci si to právě náhodně vygeneruje, on ty věci, které tam jsou, tak. Říkám tedy náhodně hrdina za to, že splní úkol, ale až když ho tedy splní právě, až když ho splní. Takže
někdo splní právě. To je rychle zničená příšera tady. A jedna. Tak. No, co to je za věci? Tak to tady pěkně osvítilo. Bylo tady dobré, jak to osvítilo, nebo něco. Ale musím dát sněžen ty věci nějaké. Kdy já postupná nebo? Dobrně, takže přátky tady ty, přátky tady ty. Tak to má týku přístupného. Má týku přístupných věcí. Co jsem mu to chtěl dávat? Nějaké kohoty. Ne, nějaké nové kohoty, nějaké nové kohoty. Vrátil na to physical armor, ale... Ty jsou lepší tady ty kohoty, se mě víc. Tu přidávají úplně nehorázně k tomu obraně. Jo, no, jasně. Tak. Tak si tady ty 60 ještě potřebujeme ten náhrdelník, no. No je, dobré. Já už můžu si někdo nosit teď na boječích, taky to tam dám, taky to tam dám. Taky to tam dám. Sněženko. To je... Tak, taky tam dám. A teď ty přebytečné věci vyházím. Možná lepší tohle, nevím. A nějaké boty, já si to mohu víc být. To bych mohl nechat tady. Pryč, tady. Vitality 46, to musím upřát Vitality a já budu moct používat tady nějaké nové brnění. A tady jsem chtěl dát pryč. No, tam pryč. A nějaké zbytečné. No. Takže jsem chtěl dávat lidi na mě, ne? Přece předtím, no. To zatím na to nemá, no. Třeba Vitality, ještě jeden bod, ještě jeden level a budu to moc používat. On tam, je, on tam tyko nemá žádné brnění, jak to? Kam mu zmizel? On mu to brnění někam zmizel? On mu zmizel brnění, on tam tyko nemá. No, tak bych to chtěl spíš nějaké lepší boty ten, ale... Brnění má pryč. No a pryč brnění? To je nemilé. Ne. To bylo tohle? Ne. A to potřebuje právě, jak jsem mu dával pryč, to jsem umožnil tu dexteritu, tak on tady to sundal tady. A když dexterity teda něčím zvýšit, tady by něčím mohla jít spíš ta dexterity, co? Tam nám dám nějaké věci asi. No ne, tak zajdu tady do města a dám mu nějaké brnění koupím a boty. Boty jsou tady, jestli. To má zatím dobré, ale tak jdu tady do města, udělám potom ručně, ještě pozbírám nějaké věci. Takže ke sněžence nalazím ještě zbytečnosti. Tak tady to vyházím ke sněžence. Budu pozbírat ještě co bude, abych to pak mohl prát. Třeba tam koupím nějaký kanón, já nevím, kde to je. Jaký svitek portál tady, tak a jdeme do města, Zephyrish, tak. Nadena. A u města Zephyrish, tak fajn. Sněženka, teď to bude druhá. Takže... Takže... Jasně. Takže jdu tady koupit nějaké věci, boty, takže boty to by se měly. Boty máme tady, v této záložce, tedy Armor for Sale, takže nějaké pořádné boty, co říkáte. No, tady ten bonus těch bot není zrovna zase tak nějak moc úžasný, ale třeba tady ty, mají. Mají nějak málo obrany, ale možná by nebyly špatné. Tady to fyzika armor. A nemají nějaký bonus, nemají bonus tedy. Hele, kde tady ty mají bonus, co bych pak mohl hodně nasadit. Tedy to brnění. Tady nějaký pásek, to je poison armor, tak to ne.
To bych chtěl tady nějaké boty jsou nějaké. Aha, no, vypadá to, že ty by mohly dobré, ale ty tady hrdina ještě nemá přístup, ne? Takže jdu tady koupit nějaké, kupím tyhle. Mám to něco, co mu zvýší obranu hrdinově. Kamínky nám pryč. Potřebuje na to, co aby to mohl nosit dexterity. Ale jak to, že tady ty jsem mu chtěl rád, no? A dexterity tribut bonus. A to ještě pořád nemůže nosit, no? No tak to je hrozný. To je hrozný. Ale tady je nějaká pěkná věc. Výborně, set Ezero here. Takže to dám pryč. Vypadá ty zbytečné věci. Farmo nějaký. Jo a vyndat z toho, vyndat ty kamínky. Když to vyprám. Je to prám. Hrkovice k ničemu. Přejdem ten prstínek. Teda nic moc. No výborně. Takže ještě nějaké brýní tady na tělo, dexterity nemá, no. Výborné. Co bych tak mohl udělat? Tady máme nějaká brýníka tady. Takže jaké mu tam tak dát? Třeba tohle. No, budu mít lepší než nic. Tady toho tady. Takže bych mu koupil. Zase tři fyzika armor, to je možná tady tak nejlepší asi. A on, počkej, tady to lepší. Takže k vitalitě to dáváte. Koupím tohle. Nebo nějaký ne. Tady ještě jedno. Tři na síle. To by mohlo být lepší, ale k té vitalitě, že to mi nepřístupné, možná už něco tady z toho. No, koupím to, co dávám k vitalitě tady. Tak. Teď mu nasadím. Výborně. A co máme týkom přístupného? Co máme týkom přístupného? Teď to brýní jste zpřístupnil a tady bych mu to brýní zase sundal, tak on by ho pak nenosil. No. Nebo jo? Ale on už ho nosí. Výborně, takže týkon má tady hrdina vynikající ramena nasazená. Prodám tady tato ramena, co jsou zbytečná. A co dáme? Alien Belt, no ne. 47 Poison Armor. Prodám. A když mu to sundám, tak mu přestane si to obě, no dobrý, takže by mohl nosit nějakou tady tu Mystic Desert Kurikas, tak to potom na to potřebuji přijat, to budu potom přijat hrdinovi právě ten ty body do Dexterity, no do Dexterity, tak. A zatím takhle nechám. Ne, do Vitality, jasně, do Vitality. Takže do Vitality. Teďkonc, to je pro peta od levelu 24. Tak, jdeme vyndat tady z těch věcí, co jsem tady měl. Je tady nějaký kanon? Že bych se podíval, jestli tady kanon nějaký lepší. Žádný lepší kanon, tady jsou nějaké kanony, jsou zbytečné. Tady jdeme vyndat tady ty kamínky. Co tady to? To je nějaká úplná zbytečnost, co nám pryč. Co jsem koupil ty boty? Co nechtěl kupovat? Ne, to budem koupit boty. No, tak už jedno. A dám mu tam. Tady tomu tam dám. Takže jdeme si kombinovat kamínkům. Nejdříve najdu tedy truhly, tady máme truhlu. Takže ty kamínky tam jdu tady naházet. No. A co tady mám, tak co jsem dá dát? Knockback resistance, že bych mu dal electric armor a do zbraně nejde nic dát, takže jde závislý na těch mana recovery per second landu, tomu dám do rukavic. A tady ty další ty mu tam nacpu, aby měl tady nějakou obranu proti těm elementárním poškozením. Takže tam dám ty lepší tady. Tak, co tam dám? Co tam dám tady? Pak, tamhle. A ještě mohu tady vyndat nějaké ty kamínky, takže
Vyndávání je tady u toho, ne, to je to tady. Vyndávání kamínků. Teď nevím tady, jestli to bylo v tom předchozím městě, tady jsou, tady nahoře jsou, dobrý. Takže tady nahoře máme tady možnost vyndávat ty kamínky. To nechci nikam cestovat, ale jdeme vyndat ty kamínky. Tak, takže jdeme vyndat. Tak, a jdeme vyndávat ještě další. Tak, lepky. Tady z toho byla dobrá zbraň toho, no, ale tak hodně nám už lepší, takže to je jedno. A kamínky by teda byly. Věci žádné hrně nemá, co všechno rozbité. A tady přinám tady do života hrdinovi. Samozřejmě možná. Ale ranged weapon damage bonus. Protože už tady není žádná díra tedy, brzo zase nějaká přístupná bude, ale on tam tady žádnou díru nemá. Tady žádnou. Tak on tam už nic lepšího nemá. Tak si ženka pak ty věci podá, to podám, až budu někde bojovat, si myslím, že nechce přenazovat. Takže... Co teďkonc? My jsme teďkon tak už mohli vyrazit, co? No, to by mohlo být dobré. Takže jo, tohle jsem chtěl uložit ty věci jasně do tohle. Nechci tady chci, tady. A jako to budu házet, no. Tam chci dát asi, tak. A... Aha, tady můžeme mít přístupný už tady ten pásek, takže... Výborně, a tím se nám tady naskytla tady další dírka. Tak to je dobře. Ke sněžence, na prodej. A ještě něco? Ale teď to brinko, to by mohlo být dobré. A to je to k vitality, že jak to dává tedy k té vitality. Máte smůlu, takže tady k vitality dává tedy... K vitality dává nějaký bonus, takže když mu to nasadím, tak musím dát ta ramena. Je to i dobré. Ale tak... Tady s tím, tady to brnění nám už tedy pryč. Díky tomu může nosit zatím tohle a ono by to pak zase tak dobré brnění stejně už nebylo, protože budu mít ponošené. Tak a kde to bylo? Range weapon z bonus, že to nám tady. Tak. Pak tady ty věci zničím, takže ono nic nejde prostě. Tak. Takže to je ten jádra. Knockback resistance. Tam možná mu dávat nějaké lepší ty věci, ale co, to už neřeším. Takže se tady můžeme vydat, splnit nějaký úkol ještě, nějaký ten úkol. Dáme se plnit úkol semhle. Tak fajn, tak jdeme na to. Jdeme za hvězdičkou. Tady koukám, že jediná může mít tady přidaný bod ještě nějakého kouzla. Tak bych přidal ke Gambotovi. To přidám asi, ale jinak je to do 42. Tady ta kouzla tam je tady až nezajímají, takže jdeme přidat ke Gambotovi. Pak těším, až budeme moc používat od levelu 28 tady to kouzlo. Shogunate a pak Fuzilate, ten bude vynikající. To bude velice dobré, ale Sledgebot, ještě Sledgebot tady. To je rolu 40 mám právě jako toho helikoptéra. Takže to si budu muset počkat. Budu se podívat jenom jaký level je hrňa tady, 23. Takže to máme ještě 5 levelů čas tady. Tak zatím zbývá přijávat tady jedině těch chvílých kouzel. A jdeme sniženko, jdeme si tady dát nejdivé jubota. A tak už můžeme se pokračovat tady zase dále, ničit všechno možné. Všechny možné nepřátelé, pro peníze jdu. Můžu zajít pro peníze, tak. Ale jdeme zase na to, jdeme jít tři. Tady tady nějaké příšerky, a co jsem to sebral, nějaký prsten.
Hele, on je pro inženýra. Jo, to je vynikající. O, potřebuje Strange 61. Ale je to tedy vynikající prsten, no tam ty radost, tam ty radost. Já ten prsten těším. Budu muset přijat tady hrdinu, ale pořádně k síle. Takže co teď tak schánět? Chceš něco tady, těším pomoc? Takže... Goldinky jsou... Ty jsou k truhlám tady. Jdeme nejdříve sem. Jaký úkol je tady, to nás zavedlo tady někam trošku jinam, což vůbec nevadí. A jdeme tady... Tady jsou zase pro změnu nějaké zelené hvězdičky. No, to je jedno. Zelené hvězdičky, nezelené hvězdičky. Tady je nějaký portál. Kam jde ten portál? Waypoint portál. Co se dá dít, kam s tím waypoint portálem? Tak to nejdu tady. Jdeme za zelenými hvězdičkami, za krásnými zelenými hvězdičkami. Tady jsem nepřátel, to je nádherně ladění do zelené. Nepřátel, jsou krásné ladění do zelené. Ty je nějaký šváby. Nějaký šváby. Co? Ale co mám zničit? Výborně, nechprve zničit, prostěka. Tak. Zničíme hezky. Výhodném hrdinu. Výhodné pestřílí. Tak. Super. Jak si máte jako zase... Teď ten healovací robot. Ten healovací robot nějak rozpadnu, co? Nějak rozpadnu. Nic do. Tak, jedna pumpa je vyřízená tady. Tady přišeli... Chtěli... dělat nějaké kouzelné elixíry tady, tak ne. To jsem to zabránil. Tak... Parking. A nějaká... Když přišel z těch rozhodla, že se nám přijde pomstít. To teda ne. To má přišel. Takže to je Bedstomper. Jaký razítkovač netopíru. Není to na zvuky název, který jde nějak přeložit, ale Bedstomper tady razítkovač netopíru. On mě přeložil na jejich razítkovač netopíru, jsem tak přeložil. A Soldier's Gun. Tak. No, tady pro zelenou věc nějakou krásnou zelenou věc. A tam vidíš další vězdičky, Učen příšerák, zase pokračujeme dál, ale nějaké další příšery. Nice. Opět kutní rostek many, že ano? A tak hlavíček many je dost, takže pohodně. Tady další pumpa, Zase ničíme jako život, Všechno co ne. A vyvoláme vyžičku. Tak. Vždyčko vyvolené hezky a střílí. Kropí všechno, všechny nepřátelé. Tak nějak došla maná, tak zničíme pumpu, bude zničená. Jasně. Skvěle. Třeba to tady přichází úplně hodně, ale to je jedno. Takže co? Nějaký elixír? No, co mu nemusel dávat? Ne, tady mám nějaké elixíry. Tak ty mu tam nám tedy ze toho hrdina mezi nadrobovat. A sněženku si přeměníme. On už není druhá, tak si přeměníme něco. Transformujeme toho Jackal Beast. Jestli si proměníme v Jackal Beast. No, ale jako je to krásná příšerka. Tak možná vypadá trošku sněženka ve skutečnosti, ale... Ale. Uzo na běh tady, ale měníči další pumpy, tak. Asi bych více tady uvítal, kdyby hrdina ty elixiry pil automaticky, kdybych se nemusel zdržovat nějakým tím pitím. Těch různých elixírů,
oblíbený hrdina, který opravdu vypil, když se sám nevypil, kdybych tak nemusel podat mačka nějaké pití, elixíru, to by to bylo mnohem lepší, ale pozniče láska. Tak. Jdeme pro jednu pumpu, lednou pumpou tady. To bude vynikající, to bude nádhera. To bude nádhera. A zničím slizem, Noxius Mess, no Noxius je, ono bože, nějaký čarodějný sliz nebo co. Tak, zabijíme. Bada, určitě budu vybuchovat, no, víc vybuchovat. Super, příště budu u těch barů rád, budu lepší, příště budu do barů rád tady. Na míči nám pokračujeme přátel, tak to prostě je hezky, nádherná, tak. Posílíme kouzlamanou. Výborně. Teď už vám už zase. No, tak. Gambota chci, jo. Ještě 27, nechci 4. Tak v pohodě. Ne, jsem něčeho robotom, ne. Ne. Nejde zničit tady, kdyby ho zničil, jsem ne, sám si vystřelami, ale tak mě o to, že jsem vyvolal jiného a ten příkladí prostě zmizel. To máte dobrého. To byl výbuch. Co se švámi? Teď jsou konce nějaké mudré slizy. Pak těším, že si vezmu něco dobrého k jídlu a když se půjdu koukat na svá videa tady. Pak budu koukat, jak hrají, to doporučuji, dobrého, no jasně. No. Asi si dám třeba nějaké chipsy, pak budu muset i pro chipsy, ale nějak teď konice mám. Třeba bombony jsou dobré, no to je pak, bombony jsou vynikající. A teď je konec, Janu, už dál nikam jdem. Teď je konec, tady je na spántek tady, vidíme se na spántek zase jdeme zpět. Za tím chlápkem, to dává hrdinový trůko a tam budeme tedy zase, ne, sudy, zase jak to ničilo samo, ne, jsem tam trošku narazil a oni začali pláponat, pak vybouchli. A jak to jde, no, budu zase. Tak. Tady to ještě není proskoumané, takže se dopodíval ještě tady. Dál to nejde. Tudy? Dál nejde. Ale tady ještě pokračuje kousek. Tak, tady nějaká ulička, tady se skvěli poslední příšery, mysleli si, že hrdinovi uniknou, ale neunikli. Tak příšery hrdinovi neunikli. Tak. A ještě jdeme. Tady tu portál nejdu, nahoru, a jdu za zuko. Tak. To je nádherná krása. A co mi tady dáš? Nějaké boty. Rukavice. No, tak to vezmu ten pásek. Prostě sněženku tady. Jaký že má teďka? Ono má teďka nějaké lepší. Tak ty boty. Co je tady nejcennějšího? A ten pásek ten je docela cený, ale... Tady ty boty? No... To mám řekl možná lepší. Ono je to tady ozdraví, no, jenom něco ozdraví, ale tak potřebuji vytáhnout ty 60, to chcete se hrdinu těch nedostávat, tak vezmu ten pásek a ten práv. A... Jako vážně vám ty, takže tady máme tady konec, tady nějaká čestka úžasná, tady to je právě čestka, jak svítila tou zlatou, tak to je na ten golden key, že jak tomu je potřeba ten golden key. No tak vážení diváci, já se s vámi rozloučím tedy, teď to zakončím, tak tedy se uvidíme zase v nějakých dalších videích, určitě.
určitě skoukejte, sledujte má videa. Uvidíte totiž průchody her skrz, protože já ty hry procházím skrz, zatím tam mám tedy Guns and Zombies hru, který jak jsem ji procházel skrz System Shock 2 a v současné době právě že teďkom procházím tedy Torture 2. Takže tedy koukejte se na Torture 2, jako procházím skrz a v příštím díle se asi půjdeme podívat někam jinam tedy, kde bychom mohli ještě nějak pokračovat. Tady budeme dělat hvězdičku, takže hvězdičky nějaké budeme zase dělat jako vážně váci, takže pokud vám toto video líbilo, dávajte komentáře, lajky, odběry, dávajte subscribe, dávajte, já jsem říkal anglicky subscribe tedy, takže tedy dávajte u mě u Razer, píšte, ptejte se, co chcete, na co chcete, takže vážně váci, já se s vámi tě loučím, já Razer, já, a potom tady je Razer, postava Sněženka, která tady Jacobist, nějaký šakal, pro mě všechno rybou, takže vážně diváci, já se s vámi tě loučím, tak se mějte se, ahoj.